Policajný her, kde sme hrali za policajty, už to aj bylo hodne. Ale nikdy v živote som nehral za policajtku. Což sa dneska konečne zmení. Vidíte ľudí u hry, ktorá sa jmenuje Car Cop, ale tá hra je o tom, že máme krásnou policajtku, za ktorou budú dneska hrát. A musíme si hneď na začátek tej odštípnúť to, že sme teda prišli do práce. A jak vidíte, v túto chvíli teda ideme kontrolovať lidi práve, co sú v autech. Ja som celkem zvedavý, jestli tady budú vidieť nejaké iné veci, pretože přece jenom ta hra sa jmenuje Car Cop, takže vedete sa asi nejspíš opravdu budeme jako tady jako řídit nějakou tou dopravní policií. Ale jsem to zvědavý. Pokud se vám bude video líbit, tak samozřejmě dělá jako vždycky. Ta hra vypadá totiž hrozně zajímavě. Mrkněte se ještě do popisku videa na mer, na to budu mega moc rád. No a my se jdeme už do toho konečně vrhnout. Tady teďko máme před sebou právě ten řidičský průkaz a my musíme právě dát dohromady to, že si právě tyhle ty věci, co tady máme napsané v tom i tu fotku, jestli tam má, tak jestli to právě sedí. Dokonce to můžeme i tak nějak otáčet. OK. Jo, a teď koukám, že jestli sedí právě jako její tahleta značka poznávací, což evidentně trošičku jako nesedí. Takže jdeme zabrat, šup, dej tam ty želízka, ale je to super. Získali jsme 150 dolarů a můžeme pokračovat dál. Ale já si dokonce budu moci i upgradeovat svůj vlastní jako policejní stanici, no tak to bude mega hustý. Za 150 si můžeme koupit na začátek hezký lazy sofa a jo, budeme se mít aspoň kam lehnout. Pojďme se vrátit zpátky, jdeme samozřejmě do dalšího dne, nebo spíš do dalšího týpka, nebo tady jestli zkontrolovat. Ježišmar, hele, toto teda sedí, name Titus, to asi nejspíš taky sedí, předpokládám. Co máš tady dole, hele, co to je za věci, díky moc. A vepředu jeho poznávací značka 153, to sedí, jasně, a co to jméno, ten Titus, kámo, asi jo? Jo, takže můžeme ho prostě propustit, vypadá to, že to je všechno v pohodě, no ale koho tady máme dále, máme tady nějakou další holku. Vážně mi dala dokonce peníze, jako já si se měl graci, takže dala mi prachy, aby mi jako podplatila, no tak uvidíme, hele. To sedí, ale co to je poznávací značka? PB517 to taky sedí, ale tak tím pádem, co máš v kufru? Tak já nevím, proč mi sakra dala ty peníze jako za bonus, to nechápu. Ona mi řekla, že prej jako by má kamaráda a že zítra ho mám nechat pustit. No tak to teda jako nevím. Myslím si, že to spíš neudělám, jenom jsem si sebral peníze jako bonus. Podplatit se totiž nenechám, ale bonus si vezmu určitě rád. Nicméně, máme 300, takže pojďme tady trošičku upgradeovat, dáme si tady teda novou podlahu. Hned to tady vypadá daleko lépe. Teda se přiznám. No a musíme se vrátit rovnou samozřejmě zase do práce, takže pojďme to tady odštípnout a jdeme zase na to. Takže, máme tady nějakýho týpka, já vím, kdo to bude. Moc už to bude, kámo, ten týpek, po kterém mluvila ta holka minulý den. Ale jako uvidíme, hele, to sedí, jasně. Co ta poznávací značka? UT639, to taky sedí, takže to je taky v pohodě, ale co máš v kufru? Uvidíme, zkontrolujeme. Kufru taky nic, takhle dobrý, release, ano. Buy full? Cože? Proč mi řekl hlupáku? What? Jak to, že to vybouchlo? A jak to může Viktory, kámo? Trošku jako teďko nechápu. Tože, OK, jo, oni prej se naučili schovávat ty kriminálníci bomby pod autem. No a my máme teďko dostupný konečně skener, který to vlastně dokáže zjistit, jestli tam je teda právě nějaká ta bomba nebo něco takového. Takže hned se to naučíme. Máme tady nějakou holku, která ano, sedí, jasně. Co to jí sedí? SB, ale tohle nesedí. Pojďme ji prohledat ještě, no. Takže co tady máme? Hele, tady máme zbraň, tady máme něco dole, ne, hele, arest. Ano, sebereví, prostě nemáš mít u sebe zbraní, z takového prostě máš smůlu. Máme 300, tak pojďme teda to vylepšit tím, že si tady samozřejmě uděláme nějaký jako jiný ty tapety a vypadá to zase úplně totálně jinak, jako hrozně se mi to teďku najednou líbí. Ale my pokračujeme samozřejmě dále, takže uvidíme, co tady bude mít další den. Dobrý den, slečno. Ano, tohoto sedí, jasně, co tady máme FH297, jestli to taky sedí a co tady máš vzadu v kufru. Ale tady máš nějaký věci, takže jo, to je všechno. Můžeme ji prostě propustit, protože je to úplně totálně v pořádku a můžeme se vrhnout dál. Ale nějaký týpek, to taky sedí. Jasně, UV864, to taky sedí. A jak máš hlavně zjistit, jako jestli náhodou pod sebou nemá nějaký ten scanner nebo... O, zbraň, machine gun? No tak to teda nevím, pojďme kámo, já si tě ještě prohledat. No jasně, tady má u sebe nějaký narkotika, tady má nožík. No tak kámo, ty jdeš do vězení, to je jasný, hele. Pojď, mám tě. Skvělý, 200 jsou doma a můžeme pokračovat zase dál tady v upgradeování, protože teďko na to koukám.
Když se koupím, no, to stojí hrozně moc. Pojďme pokračovat samozřejmě dál. Počkej, minigames, něco se mi novýho odemku, já tady můžu takhle hezky úplně totálně zničit nějaký auta, jo. No tak to se mi celkem na jednu stranu docela líbí, no, to má samozřejmě každý rád, jakože věřím tomu, jo. Yes, kámo, znič to auto pořádně. Je to dobrý, máme zničené auto. Máme teďko 400, takže teďko v podstatě bych něco mohl tady koupit, asi ne. Ne, nemůžu, bohužel, furt to stojí hrozně moc. Tak pokračujeme na další den, no, co se dá rádi dělat, to auto vypadá už samo o sobě hrozně divně. Give me a break, I have a 2-year-old at home. Aha. Jasně. Nechci říkat, ale za to, že máš prostě prošlej, nebo samozřejmě nemáš jakoby právě nějaký držnický průkaz, tak za to prostě jdeš do vězení. Jako mě nezajímá, že máš prostě jako doma dítě, nemáš jezdit autem, že jo? To si máš prostě nasednout do autobusu, nazdar. Dobře, další 250 je doma a my máme teda 800, takže můžeme teda koupit konečně nějaký další věci. Takže já koupím asi auto. Prostě proč ne? Nice, kámo, to auto je velmi pěkný, to se mi fakt líbí. Pokračujeme teda dál, mě tak normálně přijde, že jsme teď úplně totálně někde jinde, ale vůbec nevadí, již má, kdo to je sakra. Please help my wife, ano, mám pomoct tady jako tý jeho ženě. Počkej, mi chci říct, že ona jako je jako polomrtvá byla, nebo já jsem to moc nepochopil. Nebudu se tím zabývat, pojďme radši pokračovat do dalšího dne, uvidíme, co se teda dál bude dít. Takže dobrý den, slečno. Jasně, tohoto sedí, co sedí tady tohoto, taky sedí, a co v kufru, něco tam nemáš? A je to v pohodě. Takže prostě propustíme a můžeme pokračovat dál. Máme tady nějakýho týpka s tou, s vlastně páskou přes oko, takže tohoto tady tím pádem sedí. Poznávací značka EB689 teda taky sedí. A co v kufru, nemáš tam a bomba? No tak to jsem třeba nečekal. Dobře, takže máme tady nahoře, jak to máme udělat postupně. Takže zelená, žlutá, fialová, bomba je teda krásně zničená. No a samozřejmě ho sebereme toho týpka, protože kámo, žádný bomby nestrbíme. Mám 500 dolarů, takže něco bychom mohli koupit. Pojďme koupit třeba tady hezký sofa, hele, jo, koupíme si hezkou sedačku a pokračujeme samozřejmě dále. Máme tady 10. den, takže už kámo, Batman, jako vážně? Ale nechci říkat, ale to trošičku nesedí. Sice ano, jako seš Bruce Wayne, ale tak tím pádem by si neměl mít jako by tady tu věc, že jo? ZS497, to sedí, jasně. A co v kufru? Ty nemáš ani kufr, aha. Tak ho prohledáme, jo, uvidíme, jasně, tady máš prachy, tady máš granát, tady máš shuriken, tady máš samopal. Mě přijde jako fejkovej ty kráso Batman, no, nevadí. Prostě si ho vezmeme a nazdar. Ale mě se vrknul taser, paráda, a máme i nový rank, parádička. Ježíš, nazdárek, jakože, oh, máme i nový takovýhle outfit, paráda. Teď jsem mega zvědavý, co budeme dělat s tím taserem, kámo, na to jsem mega zvědavý. Takže, pane, dobrý den, to vám sedí, jasně. VP075 asi taky, a co máme vzadu? OK, takhle, stazeruj ho, jo, pojď, pum. Nice. To byl pěkně levej, teda se přiznám. Týpek je fakt úplně mimo. 300, za 300 si toho moc teda jako nekoupím. 750, co máme teď na rohu, taky nic, takže bohužel musíme pokračovat dál, musíme zase do práce, no. Když má nějaká další minihra, this guy has a driving murder. Počkej, my teďko máme soud nějaký s někým. Já dobře, takže já mu to tady musím takhle teda dávat v prostě. Jestli toto, ano, sebrali jsme ho. 200 jsme dostali za to, parádička, ale to máme tím pádem za 500. To už by něco, no jasně, ale teď ty kytky aspoň můžu koupit. Jedna kytka, dobře. Dobře, já jsem myslel, že bude víc kytek, ale nevadí. 13. den, tak ukáž, co se tu dneska bude dít. Dobrý den, yesterday happened, just a warning, I have a friend coming tomorrow and you know it. Vážně mi budeš vyhrožovat. Dobře, tohoto sedí, VK288 to taky sedí, a co máš vzadu v kufru? Dobře, to taky sedí, ale tak či tak, kvůli tomu, že vyhrožuješ, tak ji seberu. Are you serious? Kurňa, jako vážně to musím teďko kompletně udělat celý vozovem kvůli tomu, že jsem ji chtěl sebrat? Jako vážně, hej, jak to je dost naprtra. No dobrý, jo, tak ji teda neseberem, ale jakože, jo, já už to opět totálně vidím, že za chviličku zase tady bude nějaký týpek, který mi tady bude vyhrožovat, no. Tak jo, jdem na to, co se teda bude dneska dít, a už to úplně vidím, už to dopadne blbě. Have a nice day, jasně. Tohle to teda všechno kompletně sedí, to jsem za to velmi rád. A co máš tady, prosím tě, ty věci ti seberu a není tam vůbec nic? Takže tu teda propustíme a předpokládám, že tady teďko bude někdo ještě jiný. Hele, zajímavý auto, hele, tak to je on, to je jasný, to na 100% bude on, kámo, hele, to tak sedí. Co máš tady? A týpka, kterýho musíme teda dát pryč. Nějak mu musíme pomoct a tady tohohle týpka bychom teda měli asi nejspíš zabásnout, že? Nice. Týká se, 5 kg jsme dostali za týden, takže skvělý, máme 900, takže bychom mohli koupit, hele, dining table, kámo. Pojďme koupit tady ten stůl. Wow, to je velmi pěkný. Já bych to možná i viděl, protože tady bychom to možná lidi mohli ukončit. Pokud byste chtěli pokračování, tak ta hra mě mega baví, takže bychom klidně mohli dát pokračování. Takže napište mi to ještě do komentářů, jestli chcete pokračování. A uvidíme se ještě tak někdy příště u dalšího se videjka nebo u něčeho jiného. Tak zatím, čus.